Dnes by sme měli vzpomínat na lidi, kteří nám vybojovali svobodu a demokracii, a to jsou naše největší hodnoty. Si musíme uvědomit, že my tu svobodu máme i tu demokracii máme. A já si nemyslím, že by svoboda a demokracie byly ohroženy, jak se to dnes někdo snaží lidem namlouvat a vytvářet špatnou náladu. A není pravda, že by byla ohrožena svoboda a demokracie. My si ji máme vážit. No a samozřejmě demokracie je hlavně to, že akceptujeme projev vůle a názor většiny. To je demokracie. Demokrat je ten, který to akceptuje. A tak si myslím, že dnes bychom měli hlavně bojovat za dobrou náladu. A taky potřebujeme ještě dál bojovat proti korupci, proti klientelismu, proti nehospodárnosti a taky bojovat za to, aby do politiky šli lidi, kteří tam jdou bez toho, aby měli nějaké vlastní zájmy.